Tentokrát bych vás velice ráda pozvala na koncert Jakuba Smolíka, který přijede k nám do Klatov 10. října letošního roku a bude mít u nás v Kulturním domě koncert od 19.30 hodin. Vstupenky jsou již k dispozici v předprodeji Městského kulturního střediska a nabízíme v současné době zajímavou prázdninovou slevu.